Ty jsi mladý politik, jsi úspěšný na sociálních sítích, kde jsi nazýván taky arcibiskup Sudecký, anebo taky Choco Afro, takže tě známe úplně pod všema různýma přezdívkama. Máš 67 tisíc příznivců, kdo to má prostě? Neskutečný. Zažil jsi v poslední době nějaký neúspěch? Já moc děkuju, že jste přišli, samozřejmě díky tobě za krásný úvod. Já bych se možná ještě zastavil u toho příznivců, jo, protože ten počet fakt není relevantní. Závisí samozřejmě na tom, jako, jaký jsou ty příznivci, protože můžeš mít libovolný příznivce úplně jako jiný prostě názorový skupiny, to znamená, tam můžeš mít lidi, řekněme, takzvané slušné Čechy. A pak tam můžeš mít taky Indy, který vůbec neexistují, a pak tam můžeš mít lidi, kteří tam snad jako nějakým způsobem združují. A to je, řekněme, ta osvícená nebo ta progresivní část mladých lidí. Tomu jsem fakt jako velmi rád. Neúspěch? No hele, jako já jsem člen strany, která má v preferencích 6,5%, takže neúspěch je můj každodenní chleba. Má to na tebe ještě nějaký vůbec vliv? Myslíš neúspěchy? No. No jasně, tak neúspěchy jsou úplně klíčový, že jo? Jinak by se nekonala akce Fuck Up Night, kterou vřele doporučuju. Která právě jasně říká, že těma determinantama v cestě za tím konečným úspěchem je souvislá spojitá řada různých dílčích neúspěchů. To je pravda. A jak se vyrovnáváš s tou tvojí rychle rostoucí kariérou naopak? Úplně jednoduše. Já totiž rád jezdím po regionech a to člověka hodí strašně do lati, když jako vyjede z té Prahy, z té Zlatý klece, kde se jako, já vám řeknu jednu pohádku. Je to pohádka o mýtické zemi, která leží za Černým mostem. Je to země, kde žije dalších 8,5 milionu lidí, který volí jinak a říkají jiný slova, divný slova. A když se do té země vydáte, tak jako vás to strašně změní, strašně vás to ovlivní. A já to právě použijem jako způsob, kterým se uzemňuju. No, že pak to člověk nemá jako tendenci ulítávat úplně někam do kosmu, ale drží se nohama na zemi. Takže tam jezdíš často? Ano, správně, pochopila jsi to, jsi šikopná. Jo, je to Česko. Za Černým mostem je Česko. Není tam už jenom propast a peklo. Ještě tam jsou Horní Počernice, tam bydlím já. Tak. Dobře. Na Facebooku a vlastně na sociálních sítích si nazývám taky vlastně jako mák sociálních sítí. A možná, že mnozí bychom se od tebe mohli učit, tak poradíš nám, jak sbírat lajky? To je přesně takový to, co dost často slýchávám v topce, jako vyrobme nějaký viral, udělejme nějaký viral, chceme, aby lajky chcali. Ale vlastně tam jako žádná architektura toho není. Ale jako dlužno říct téměř, protože prostě jsou nějaký, řekněme, situace, nějaký, jak to říct, jako archetypy, které prostě furt fungujou. No, tak třeba Prostřeno, no, nebo Soudkyně Barbara. Když řeknu Soudkyně Barbara, tak se prostě začnete smát, že prostě Soudkyně Barbara je super. Takže na základě to jako dobrý vtip rozhodně vyrobíte. A zase záleží na tom, jaký je to situaci. A sleduješ ještě počet těch lajků, který dostáváš, nebo už je to prostě jedno? No jasně, tak ty sleduješ to, na základě toho kalibruješ to, jakým způsobem se projevuje, že jo, nějakou jako tu artikulaci těch jednotlivých témat, to každopádně, to musíš. Problém ovšem je, a já nevím, jako kolik lidí tady v publiku se věnuje jako soušlu, ale fakt, že já nemám stránku. Já mám soukromý profil a tam teda žádný jako analytics nejsou, takže já se dokážu omezit, musím se omezit jenom na komenty, lajky a sdílení a s tím si musím vystačit. A lišíš se nějak ty, jako opravdový Dominik Ferry, od toho facebookového? Já doufám, že ne, já se snažím ten rozdíl maximálně potírat, protože už jsem odkladal dost lidí, u kterých jsem byl fakt strašně zklamaný, jako myslím, ta sociální realita a ta reálná realita. Velmi často to bylo přes Tinder. Snažím se být prostě maximálně autentický. A jak třeba vnímáš ty klasické média? Myslíš si, že ještě furt mají smysl? Tak když to izoluji jenom na print, tak print smysl dává, ale čím dál tím většímu počtu lidí. Že? Za poslední 10 let ten pokles je od 50 do 60%, co se týče jako celkový čtenosti, což je děsivý. Smysl to dává pro věkové skupiny, které nejsou úplně mojí cílovkou. Smysl to dává opravdu pro lidi starší, zejména. A to jsme právě řešili s Jakubem Horákem, s předřečníkem v Olomouci. My jsme se bavili o tom, jestli má smysl třeba chodit do televize k Moravcovi, nebo jestli má smysl jít do rozhlasu, nebo jestli má smysl dávat rozhovor třeba do Hospodářských novin, který si koupí na stánku třeba 2500 lidí, nebo něco takového. No a
Dospěli jsme k závěru, že to smysl má. A že to má smysl nikoli, řekněme, jako ten samotný výtlak, ale že to je nějaký jako statusový znak. Když prostě člověk jde k Moravcovi, tak už něco jako reálně znamená. Byť ten dosah samozřejmě dokáže vytočit mnohem větší na Facebooku nebo na jiný sociální síti. Myslíš si, že třeba mají sociální média šanci nahradit ta klasická média? Zase otázkou, jak v čem. Pro každou sociální síť je naprosto typický, že ona se prostě s postupem času dostává mezi další a další lidi, že to není jenom jako specifikum mladých lidí. Zažili jsme to u Facebooku, zažíváme to i. Můžu jenom jako dotaz, čí rodiče v publiku jsou na Facebooku? Myslím si, že jako významná většina. A to jasně ukazuje, že zkrátka ta sociální síť se stává, nebo Facebook jako takový se stává normou. A podobný drive si myslím, že potká i Instagram, který se teďka stává, řekněme, sociální sítí číslo jedna mezi těma úplně nejmladšíma. A postupně se dostane mezi další skupiny. Takže teoreticky jo, na druhou stranu myslím si, že třeba povolání novináře nikdy nezanikne, jenom se prostě přizpůsobí jeho role. Že třeba bude víc datových žurnalistů, myslím si, že bude víc bude akcentovaná investigativní žurnalistika. Je to tak, teď to byl docela dobrý příklad. Já si myslím, že je nejtěžší zaujmout vůbec ty mladí lidi, protože ten jejich nezájem taky prostě neskutečně roste. A možná zkusíme takový jenom malý průzkum, rychlý. Můžu vás poprosit, jestli zahlasujete, zvedněte ruku vy, co si myslíte, že politika není prolhaná. No, a teď co s tím? Vy teda jako politik s tím musíte... Podle mě jenom nepochopili otázku, ty jsi strašně složitá. Politika není prolhaná. Kdo si to myslí? Jeden člověk? Dva? Tak teď si dostal dva lajky. No, tak co si... Tak to je špatný status. Jak zaujmout vůbec mladý lidi? Ne, to je samozřejmě věc, jasně, to je samozřejmě věc, kterou řeším dennodenně. Ono to bude znít velmi plitce, velmi prvoplánově. Na druhou stranu, podle mě východiskem, řekněme, neformální prezentace politiků. Což teda může mít různou podobu. Je to prostě Babiš močící u pisoáru na otvíráku, což je ta horší podoba, nebo lepší, já nevím, jaký máte preference. A pak je samozřejmě podoba lepší, řekněme, jako civilnější, důstojnější. Ať už je to třeba u Drahoše nebo tak, kde opravdu ten člověk je občas docela civilní. Tím se dostáváme teda k tomu, že když se budou politici prezentovat jako normální lidi, že prostě nebudou úplně jako v té klauzuře, úplně oddělení od všeho ostatního a budou v centru dění, tak v tu chvíli jim začnou lidi důvěřovat a začnou si třeba postupně říkat, že politika jako taková prostě inherentně není úplně jako svinstvo. Snad. Já teda moc jiných cest jako nevidím. Podle mě tady to klíčový. Ty taky často sdílíš nějaký takovýhle aktuální témata na Facebooku. Vnímáš odpovědnost za to, co sdílíš? No jasně, naprosto. A dost mě mrzí, že tak vlastně nepostupuje velká část lidí, který má nějaký dosah. A všimněte si, že jsem nepoužil slovo influencři, protože slovo influencer je takový jako zvláštní. Michal Zlatkovský, já za tomu velmi děkuju, vymyslel pojem vlivník a byl bych velmi rád, kdyby se uchytil, takový jako dost puristický. Ale vezměme si třeba youtubery, který opravdu jako málo který youtuber je opravdu jako si vědomej společenské odpovědnosti, kterou má. A to vždycky říkám v těch svých přednáškách studentům, že youtubeři mají ohromnou moc. Přibližuju to na příkladu toho, že když by youtubeři řekli, všichni natočili video, že jejich hřebík je zdravý, tak zítra umře celá generace, protože prostě, když jsou děti schopní dojet na youtubering a koupit si mikro za 8 kg, tak by udělali tady to. Jenže bohužel, jestli teda moc implikuje odpovědnost, tak u velké části youtuberů bohužel ta odpovědnost není naplňovaná. V tady tu chvíli se většinou teda zdvíhá vlna nevole, že vlastně očekávám, že by se měli youtubeři věnovat politickým tématům. To vůbec ne. Já prostě fakt neočekávám, že by TV Twix nebo Terry Blitzen nebo Fatty Pillow řešili uprchlickou krizi nebo bezpečnostní situaci prostě na Středním východě. Ale jako řešit nějaký, řekněme, pro mladí lidi důvěrnější a zásadnější témata, ať už je to řidičák, nebo ať už je to střední škola, vejška, by bylo jako přínosnější. Takže já tu odpovědnost rozhodně vnímám. Když jsme se zasekli u těch youtuberů, já se omlouvám, že tahám i sem, jo, ale po mém soudu by opravdu jako, oni opravdu vychovávají. I prostě je nutný si říct pár věcí, přestat to téma marginalizovat, přestat ho úplně upozaďovat a říct si, že youtubeři nejsou fenomén, který se vytratí za rok, že by prostě neměl Jirka Král co do úst, to ne.
protože ten trend jde prostě v Americe dlouhou dobu. A zároveň, že to je fenomén, který opravdu jako vychovává mladí lidi. Jestli máte sourozence, nebo třeba už jako ratolest, nebo rodinný známý má nějaký dítě, tak víte, že prostě už v těch 6 letech se na to dívají. A že to na ně má ohromný vliv, mnohem větší na mnoze než jejich rodiče. Takže já to fakt jako nepodceňuju. To určitě. Jak to máš třeba ty... Hledáš ty aktuální témata na sociálních sítích, nebo kde se je dozvídáš jako první? Já bych se z toho úplně zbláznil, kdyby se měl pídit po nějakých informacích a furt něco vymýšlet. Já používám, řekněme, takové jako předpoznání, což doporučuji všem vám, protože těch informací je fakt takový kvantum, že se tomu nedokážeme věnovat. A proto je vhodný mít jistý filtr, kterým vlastně vytřídíte informace, zásadní informace, relevantní, mnohdy informace objektivní a ne hoaxy. A informace, které jsou úplně zbytečné a nedůležité. A ten filtr má jako zcela lidskou podobu. To znamená, ten, koho sledujete, tak to je ten váš filtr. Ať už na Facebooku nebo na Twitteru. Ale opravdu díky tomu si ušetříte velký množství času a dostanete se k tomu maximálně efektivnímu. Nebo maximálně záživnímu. Já si myslím, že ty jsi právě jedním z těch filtrů, který mnoho z nás třeba sleduje. A máš nějaký způsob, jak si ty followery udržet? Teďka, tak jako nebejt vysloveně kretén, že jo? Tak jako nezapudit je, jo? To je to hlavní. Ale udržet si je... Bejt asi stabilní, jo? Bejt nějakým způsobem předvídatelný, ale ne jako až extrémně. Ještě, aby byl prostor pro diskuzi, tak moje poslední otázka. Kde si myslíš, že budeš za 20 let sedět zrovna v tenhle čas? Jaká je tvoje budoucnost? Já nevím. Vezmi si, mě 20 a já jsem ještě v 17 nevěděl, že budu radní, což se stalo rok potom. Netušil jsem, že budu sedět tady jako na lodi tajemství. Takže já fakt nedokážu předvídat. Třeba vylezu ven a srazí mě sanitka, že jo? Já nevím. To by bylo moc krásný. Až ne. Radši. Já studuju právnickou fakultu, takže bych velmi rád byl advokát. Dobře, díky moc. Tak teďka necháme prostor ještě vám, jestli se chcete někdo na něco zeptat. Tak poprosíme mikrofon, jestli někdo můžete zapůjčit. Tomu ne, ten je zlomyslný. Děkuju. Halo? Jo? Funguje to? Tak já jsem se chtěl zeptat teda Dominika, jestli si nemyslí právě, že když on funguje jako ten filtr, tak jestli potom nevzniká taková ta sociální bublina právě. Že když tě teda sledují ty lidi, takže mají právě jenom to, co ty sdílíš a vůbec už žádnou, že nic mimo tu svoji bublinu sociální. Honzo, to je velmi případná otázka. Dívím se, že znám tvé jméno. No, problematice, no kamarádi, zas nepřijáni. K problematice sociálních bublin. Sociální bubliny, já nevím, jako jestli to tady zmiňoval Jakub Horák, takže bych se nerad opakoval. Ale sociální bubliny jsou něco, co je prostě v rámci, no, v prostředí Facebooku úplně nevyhnutelný. Co je podmíněný algoritmicky, co zkrátka jako stojí na lidský přirozenosti, že zkrátka budeme 100x radši lajkovat někoho, kdo chodí na náplavku, někoho, kdo pije pivo z mini pivovarů, než někoho, kdo, nevím, podporuje Tomia Okamuru a uprchlíky by střílel. Že jo? To znamená, že tam je už nějaká jako afinita k tomu člověku a pak se to teda projevuje tak, že zkrátka máte sociální skupinu, řekněme tu v uvozovkách pravdoláskařskou a pak ten zbytek, který se teda moc se to nepotkává. Většinou se ty dvě sociální skupiny potkají třeba na diskuzích, nebo myslím na Facebooku, třeba na iDnesu nebo na Aktuálně. Jinak moc ne. Zároveň tady k té věci, k problematice sociální bublin, tak jsou velmi důležité mosty mezi sociálníma bublinama. A myslím, mediální mosty. A mezi informacemi objektivníma a mezi informacemi dezinformačníma. No a ten nejznámější most v negativním slova smyslu jsou parlamentní listy. Protože parlament, a to vyšlo i v nějaký jako infografice, v nějakém klastru, kdy parlamentní listy stojí někde mezi úplně tím největším peklem, jako Aeronet a podobně. A mezi ještě relativně jako rozumně objektivním a fakticky správným zpravodajstvím. A pak to teda jako vytváří jistou zdánlivost toho, že ty informace jsou správné, že jsou úplně v pohodě. Na druhou stranu mi jeden nejmenovaný člověk z parlamentních listů říkal, že jejich modus operandi je, že vydají prostě 8 článků nebo 9 článků, které jsou jako proputinovský, které jsou takový jako ostrý, vyhrocený. Já tam sám mám články, ve kterých jsem titulovaný jako Kalouskův krasavec. Jo. Nebo podobný pekla. A pak vydají jeden, který je jako neutrální a který má to celý jako zakašírovat, že takhle je to prostě v pohodě. Takže tolik problematice sociálních bublin a já ti velmi děkuju.
Jaká média sledujete a ze kterých pak čerpáte informace? Obrátím se na ten filtr a můj filtr, a obolovám se za tak obecnou odpověď, že vám nemůžu poskytnout nic jako konkrétnějšího, ale můj filtr je český Twitter, protože Pavla Horáková prohlásila o českém Twitteru, že to je trampská osada, kde jsou divní lidé, kteří mají divný humor, na druhou stranu ti lidé jsou brutálně inteligentní a jsou to namnoze novináři. A cokoliv tam sdílejí, tak, nebo většina věcí, které tam sdílejí, jsou velmi často vysoké kvality, ať už teda novinářské, nebo řekněme, to je faktické. A můžete se na ně téměř vždycky spolehnout. A jak z těch českých, já teda nejvíc čtu asi aktuálně i dnes doplňkově novinky, Neovlivní, Echo a tak. Snažím se to jako nějakým způsobem kompilovat. Z těch zahraničních, jako z Deutsche Zeitung jsou docela v pohodě. A z těch amerických, tam už je to prostě na tom, jestli jako jste pro trumpovský nebo ne, a jestli věříte v nějaký koncept fake news a tak dále. No. Další dotaz. Tak dobrý den. Já sleduju vás na Instagramu, na Instastory a vím, že jste student na Karlovce, že jo, práv. Do toho děláte tu politiku a do toho furt jezdíte po školách, po gimplech, po obchodkách a já se chci zeptat, jak to všechno stíháte, protože to je úplně neuvěřitelný. Vy furt někde jste, na kafe a tak. Já nevím, jestli můžu odpovědět, protože Právnická fakulta Univerzity Karlovy si buduje neochvějnou pověst důstojné školy, do které musíte chodit, která vás setře z kůže a kde studujete 18 hodin denně, což samozřejmě je pravda, že jo? Ale vlastně realita je taková, že já ve druhém ročníku musím být ve škole povinně hodinu a půl za 2 týdny. Čili mám poměrně velké množství času na jiné aktivity, příkladmo jako potulování se po Instagramu nebo po České republice. Jo. Jo, jsem, rozhodně jsem a samozřejmě nejvíc v tom rozhovoře ruce mobilní internet a k tomu ještě jako malý point. Kamarádi, kteří se věnují právě jako mobilním operátorům, mi říkali, že byť se zdá, že je velký hlad po mobilních datech, tak když se třeba zeptáte někoho, komu je 17-18, jestli by chtěl mít neomezený internet na mobil, tak velmi často, a to oni se fakt dělali průzkum, tak jim většina lidí řekla, co bych s tím dělal, co dělal prostě s nějakýma 4 gigama dat, já nechci 4 giga dat, mě stačí 500 mega. Jo. A tak to bylo fakt strašně bizarní. Ale jo, stíhám to. Moje třídní na gimplu, a strašně my jsme ji za to nesnášeli, říkala, čím víc toho člověk dělá, tím víc z toho stihne. Bohužel špatné to bylo z toho důvodu, že to vždycky říkala po tom, co zadala třeba 8 úkolů. Na druhou stranu, ono to opravdu jako nějakým způsobem funguje, že čím víc toho člověk dělá, tak tím víc to zvládne. Ani si to neuvědomuje. Ale zase jsem mladý, až budu starší, tak nebudu chtít dělat vůbec nic. Mám ještě prostor pro poslední dotaz. Já se chci prosím zeptat. Ahoj Dominiku, kamarádka se ptá, jestli máš přítelkyni. Ne. Děkuje. Dobře. Tak díky Dominiku za návštěvu, to je asi od nás. Tam ještě jeden, tak já, aby nezůstal tratnej. Tak aby se to úplně nezazdíli. Kdo pak to byl? Ještě někde jeden dotaz? Do mikrofonu. Funguje mikrofon, zajímavý, no, dobrý den. Je tady ještě nějaký jeden dotaz? Není. Tak já se ještě naposledy se ještě zeptám, to byl možná on. Odpočíváš vůbec někdy bez toho Facebooku? Jo, protože český vlaky jsou bohužel, nebo český tratě jsou traťovaný přes kopce a hory, kde je prostě edge, takže tam prostě tam odpočívám, ale jo, jasně, že jo, nicméně myslím si, že teďka už moc nebudu, protože se blíží ty volby a to už nebude pokdy. Tak možná ještě budeš taky sdílet nějaký příspěvek tady z našeho superfestivalu? To bylo fakt vynucený. Dobře, tak jo, moc díky. Tak to byl Dominik Ferry, díky.